srpnovém dílu magazínu Hasiči se podíváme na Litoměřické náměstí, kde proběhlo oficiální zahájení letošních hasičských slavností. Cvičnou evakuaci penzionu nám dodali kolegové z OIK a na závěr se podíváme, jak se soutěžilo na 14. ročníku Markovického poháru. Po nucené pětileté pauze se v pátek 10. a v sobotu 11. června 2022 uskutečnilo největší setkání hasičů v rámci hasičských slavností Litoměřice. Na výstaviště Zahrada Čech se sjelo přes 200 sborů dobrovolných hasičů, také Hasičský záchranný sbor České republiky, Armáda České republiky, Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska, Hasičské záchranné sbory podniků a řada tradičních partnerů slavností. Starosta Litoměřic a senátor Ladislav Chlupáč je hrdý, že mohou hasičské slavnosti hostit právě Litoměřice. Vzácným hostem na letošních slavnostech byl i předseda Senátu parlamentu České republiky Miloš Vystrčil. Přítomné pozdravil první místopředseda vlády a ministr vnitra Vít Rakušan. Slovo dostala starostka Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska Monika Němečková. Mezi přítomnými hosty nemohl chybět generální ředitel Hasičského záchranného sboru, generál poručík Vladimír Vlček a hejtman Ústeckého kraje Jan Schiller. Akci požehnal generální vikář Pražské arcidiecéze a kanovník svatovícké kapituly monsignor Zdeněk Wasserbauer. Pokud se u toho čísla zastavíme, vydělíme si ho, tak to znamená, že každé 3 minuty po celý rok v té naší zemi vyjíždějí hasiči proto, aby někomu pomohli, aby někomu zachránili život. Letošní 8. ročník vnímám jako určité poděkování vám všem za vaši práci. Hasičské slavnosti, jak už tady bylo řečeno, mají určitou symboliku. Pro mě je to také symbolika spolupráce dobrovolných a placených hasičů, která je velmi důležitá. Když jsem nastoupil, tak to byl covid a já jsem viděl hasiče na testovacích místech, na očkovacích místech, na jednotkách intenzivní péče, kde pomáhali, v nemocnicích, kde pomáhali, při převozech. To bylo první, kde jsem se s nimi setkal. A ať Bůh žehná vám, vaší práci, vašim rodinám, vašemu velení a také těmto slavnostem a tomuto městu. Pěkný den všem. Ještě připnout pamětní stuhy na historické prapory, ukázat vchodu starou techniku a už se na náměstí dává do pohybu průvod, ve kterém se divákům představuje ta nejnovější i nejstarší hasičská technika. Mezi moderní technikou se představily například zodolněné cisternové stříkačky Titan a Triton, speciální vůz do chemického provozu s velkým výkonem, vozidlo s hasicím ramenem, zdravotní pandur a operační sál polní nemocnice Armády České republiky. A také vyprošťovací jeřáb nebo letištní speciál Panther. Bylo zakoupeno v rámci přízní dále vyprošťovací vozidlo, které disponuje jak tedy 1 litr vody a 2000 litrů plynidla. Jsme rádi, že na naší výstavu přijeli i to je schopný připravit 2 pacienty ležící nebo 2 ležící, 1 sedícího a převáží do zdravotnických zařízení, což už je... Hasičské sbory přivezly do Litoměřic staré zásahové i parní stříkačky, ale i ruční stříkačky. Nechyběly zde ani historické hasičské automobily. Nejstarší hasičské stříkačky byly z konce 19. století. Však se pojďte podívat. SDH Osová výpíška. Kolně střežná SDH Lipkovice pod Týpem, ruční zásahová stříkačka. Právě to jíždí kolem Bolia. Z roku 1910, zakoupená na Slovensku v roce 2018. Hasiči mi udělali trošku malý lumpár stupňovým čerpadlem. Díky, že se nám takto vzácně extrovičkou vepředu a přívěsnou stříkačkou. Obě jsou plně funkční. Ještě dodám, že kdo
průvodu dostane komínky a o tom se v průběhu organizačního štábu losuje, protože bývá více zájemců ze sdružení než komínků. Moc děkujeme a já už slyším, že se k nám blíží historická technika. A historickou techniku... Záchranným sboru České Budějovice je akumulová stříkačka Praga, která byla původně vyrobena jako rezervní vůz, když pro rakovou je obdivuhodné, jak naši předci dokázali vyrobit tak skvělé stroje a zde máme velké zastoupení díky sboru dobrovolných hasičů z Čížkovic, kteří si ale nevzali žádnou cedulku ani prapor. Ale přesto je z Pískovic jednotka sboru dobrovolných hasičů z Hrobčic. Sobotní dopoledne patří tradičně slavnostnímu nástupu. Na Mírovém náměstí defilovalo přes 170 sborů a vidět jsme mohli přes 100 historických praporů. V průvodu jelo 47 kusů historické a 18 kusů moderní techniky. Hasičské stříkačky táhlo 15 párů koní a byly zařazeny také 4 traktory. Nejstarší automobil v průvodu byl z roku 1910 a šlo o vůz Škoda Laurin a Klement a do Litoměřic dorazil z Kolína. Akci zakončil přelet letounů armády České republiky JAS-39 Gripen. A opět Svojanov u poličky. Centrum sociální péče města Ústí nad Orlicí. Hlásím zahoření, cvičná evakuace v domě s pečovatelskou službou na pláni 1343. Klidné letní odpoledne v centru sociální péče přerušil simulovaný požár na chodbě ve třetím patře. Se sleduje vlastně taková nějaká posloupnost toho, jak funguje personál. Personál by měl v tomhletom případě nějakým způsobem vyhlásit poplach pro celý dům. Po pár minutách se na místo sjeli jednotlivé složky integrovaného záchranného systému. Prvořadá byla evakuace osob a uhašení ohniska. Podobná cvičení probíhají pravidelně. Přišli sami hasiči z hasičského záchranného sboru, že by potřebovali udělat velké evakuační cvičení za účasti všech složek integrovaného záchranného systému. Město Ústí nad Orlicí provádělo rekonstrukci dvou evakuačních výtahů a na základě toho vznikl právě ten požadavek od hasičského záchranného sboru na tu evakuaci cvičnou. A aby to hasiči neměli zas až tak jednoduché, umístili na střechu figuranta, kterého pak pomocí lezecké techniky slaňovali dolů na nosítkách. Což byla docela zase komplikovaná věc, protože když byste se podívali na střechu, tak ta je plochá, není tam moc nějakých kotevních bodů. Vždycky je důležitý vlastně ta spolupráce s hasičským záchranným sborem, který poukazuje na nějaké objekty, které by bylo vhodné vlastně si nacvičit tu evakuaci, tak aby se seznámili s tím objektem a věděli, co je tam čeká. Budova centra sociální péče má svá specifika, jelikož se jedná o objekt, který obývají starší lidé. Někteří z nich jsou navíc imobilní. O cvičení a jeho rozsahu byli předem informováni. Podobné akce mají význam také proto, aby klienti věděli, jak se v těchto situacích chovat. Myslím si, že jsme to zvládli docela v poklidu, i když čekání potom někteří z nich hodnotili jako zdlouhavé, ale ono, kdyby opravdu došlo k ostrému zásahu, tak si myslím, že by ty nervy pracovaly trošku jinak. Na místě působily různé složky integrovaného záchranného systému. Základ tvořili hasiči. Hasiči Česká Třebová, Dolní Dobrouč, Černovír, Hilváty, Knapovec, Ústí nad Orlicí samozřejmě a profesionální jednotky z Ústí nad Orlicí a z Český Třebový. Samozřejmostí byla účast zdravotnické záchranné služby Pardubického kraje, Českého Červeného kříže, státní a městské policie či zástupců města. Velkou roli hrál také personál tohoto zařízení. Já vás vítám na 14. ročníku Markovického poháru u nás zde v Markovicích. Je vás tady poměrně dost, mladší, starší.
pojedeme na požární útoky a požární dvojice. Přeju vám všem mnoho sportovních úspěchů, ale prosím, vždy dbejte o to, že zdraví je přednější. Moc si vážíme toho, že jste přijeli k nám si zasoutěžit a jinak vám přeju hodně štěstí a ať vyhrajete nejlepší. Pozor! Zahájení máme za sebou a začínají se rozbíhat závody. První se nám představí místní hasičtí špunti. Terče jsou sklopeny a teď už se pojede na ostro. Soutěž se pěkně rozbíhá a my si zveme k mikrofonu člena výkonného výboru OSH Chrudim a člena okresní odborné rady mládeže Jiřího Pochobratského, který tady má v domácích Markovicích na starosti pořádání sportovních soutěží. Dnešní Markovický pohár tady pořádáme od roku 2007. Jezdí nám sem zhruba těch 25-30 soutěžních družstev z celého okresu. Tato soutěž probíhá v požárním útoku a požárních dvojicích, které se běhají podle pravidel hry Plamen. Pár slov o historii zdejšího sboru nám řekla jeho starostka paní Marcela Jonášová. Náš sbor byl založen v roce 1981 a máme v současné době 54 dospělých členů a 60 dětí. Ale je zde i jednotka požární ochrany, kterou nám představí její velitel Martin Vojta. Jednotka požární ochrany zde v Markovicích, sloužíme vlastně pod jednotkou požární ochrany Chrudim, kdy jsme tady na odloučeném pracovišti. Míváme zhruba kolem 20 výjezdů ročně, ale hlavně jsme předurčení na živelné pohromy, to znamená vítr, povodně. A vraťme se zpět k mládeži. Jsme velice rádi, že máme tolik dětí, starají se o ně 4 trenéři a samozřejmě se jim snažíme všemožně pomoct. Stojí nás to hodně práce i pochopitelně peněz, ale jsme za to rádi. Snažíme se pro ně udělat maximum a bohužel se nemají děti kde scházet, zejména přes zimu. A proto jsme požádali město o přístavbu hasičské zbrojnice a bylo nám to teda umožněno, takže tady za mnou vznikne nástavba hasičské zbrojnice a nad ní právě zmiňovaný prostor pro děti, za což jsem velice ráda. Tím, že se z časových důvodů závodí na jeden pokus, je důležité, aby každý precizně zvládal svoji funkci v útoku. Závody pomalu končí, tak ještě spočítat výsledky, občerstvit se, pozdravit se s nejmladší hasičkou a jdeme oceňovat. Začneme kategorii mladší. Na prvním místě se umístilo družstvo SDH Markovice A. Sruby Hajda vám zajistí pohodovou dovolenou v jižní části Orlických hor. Sponzor pořadu.